Zářit! Cože, máme rozsvítit reflektory. Jdeš do světelné ramp, Bobe! Tak co je? Ne, to... Už má zase to cigáro, já teda. Já jsem... Jak je, vole, já to opravdu, to je... Neskutečnýho nevzalého cigáro! Je, jako! Ježišmarja, toto teda vzalo grány, to představení, to je úroveň. Co s tím cigárem, to je jsem... Je mi jako, je! Se rozplakali. Co jí je? Ty já už s Bobem nechci vůbec nic mít. No pojď. No, ale ty bude erotika. Ale já myslím, Bobe, pojď sem, já myslím, že tohle už jako ambulantně nezvládne. Pojď si zobnout, hele. Jedu se s dálkou. Pišojko, ti zahraju. Pojď zahrát. Já ti dám zobnout. Jež to jde, jako? Zavolejte tam, prosím, masářku, protože to za ambulantně už nezvládne. Nech ty děti! Staraj. Co divo? Co má zahrát? Stanky, vole. Jdou stanky. Ráno! Jedu! Patrik! Jo, jo, no, jako... A vidíš, co děláš, jako jsem... Jako šlítla střecha, ty jo. Z tebe. Jo, s tím taky peru, no. Já tě pak dám zobnout. Ty proti tomu kamenu, ne? No. Co ty? Zobneš si. To je dobrý, to tě uleví. Aby se pak neproměnilo ještě něco jiného. Ty přerušila, já se na to vysadu, prostě. Tak to byl Strejda Bob.